Tak lidi, já tady zdravím dneska u 6. vydání Tour de Restaurant a dneska jsem vzal svoji krávu do Black Royal. Samozřejmě tím nemyslím market, ale svoji krávu tady a vy si svoji krávu můžete taky koupit na snebex.cz, kde mají tady ty gorin brosky šeltovky a když zadáte ještě slevový kód Patrik 10 velkýma písmenama, tak dostanete 10% slevu, stejně tak jako tady na ty tepláky od značky MNX, který jsou teda teplákový, už je můžete znát taky z jednoho Tour de Gym, kde jsem je měl v modré barvě, jsou strašně pohodlný. Nicméně o tom to tady úplně není, dneska by to mělo být v Black Royale a protože teď, jestli nepletu, poslední díl Tour de Restaurant byl ze sushi baru, který za mě byl výborný, ale jak jsem říkal, nebylo to nic úplně extra, tak jsem se rozhodl, že dneska market vezmu sem, kde dělají taky sushi a jsem zvědavý, jestli tady bude chutnat víc nebo ne. Tak pojďte se mnou a jdem se na to podívat. Na místě, schválně jsem tady zamluvil rezervaci tady u té vyhlášené zelené stěny v Black Royale, která je za mě tam strašně hezká, je to vlastně dělaný z mechu. To prostředí je tady hrozně pěkný, je to v takým, řekněme, ve sklepě, v Koruní, vlastně v Praze se nachází tady ta restaurace. Je to, nevím, jestli to řeknu správně, čínská restaurace, snad se nepletu. Nicméně mají tady, kromě samozřejmě různých nudlí, rýže a tady těch standardních věcí, i sushi. A za mě je to jedno z nejlepších sushi, na kterých jsem já osobně kdy byl. Tak doufám, že i market bude chutnat a uvidíme, co nám na to řekne. Asi má pravdu market, ten je Asian dishes, takže nějaká asijská japonská restaurace, když se omlouvám. Není to Čína, je to japonská. Tak, už máme teda objednáno, zase si asi budete myslet, že jsme trošku čuňata, nicméně pojďme si to teda shrnout. Market řekla, že mi dává úplně volnou ruku, takže jsem vzal duck roast, máme to tady předkrmek, jsou to vlastně dva kousky smažených závitků s kachním a vepřím masem a shiitake houbami podávané s rybí omáčkou, je to fakt výborný. Pak jsme si tady vzali z těch fusion rolek vlastně od každý jednu, aby jsme ochutnali pořádnou věc. S tím, že kromě tady toho kingdom roll, tam jsme si vzali těch 8 kousků, protože to měly být taky jakoby smažný věci v vozovkách na způsob tempu. Já to mám strašně rád a chtěl jsem to market pořádně ukázat, aby si taky jako ochutnala nebo pochutnala a zjistila, jaký to pořádně je. Ne, že by to úplně neznala, ale chtěl jsem jí to ukázat. Pán si nás mimochodem ptal, jako jestli to vůbec sníme, že mu to přijde trošku moc, že jestli si to jako nechcem rozmyslet, tak jsem mu řekl, že ne, že jsme oba dva hladoví, že to určitě zvládneme, tak uvidíme. Co si myslíte vy, když jsme dali loďku pro 50 loďku pro 4 lidi, tak si myslím, že tady to nebude tak strašný, bo všechno je to po 4 kouskách. Je fakt, že ty kousky jsou taky hutnější a nejsou úplně taky. Zapomněli jsme na boby, tak ještě tam za pánem doběhnu, vlastně ještě si tady dáme dvakrát, to má market strašně ráda, sojové bobíky. Tak možná jsme jenom jednou, asi máš pravdu, nebo už si fakt v nás bude myslet, že jsme hrozný. Tak lidi, máme tady první vlastně věc, máme tady ty krásný duck roast, což je s tím kachním masem, tuším, naši také houbami. Máme tady naše oblíbené sojové boby. To má market strašně ráda, přiznám si, že mi na to naučila a on to taky strašně rád. To ještě teplý. Mohli jste to vlastně vidět i z té první, nebo z toho sushi baru, co jsme byli. Nasolený. Za mě bych teď možná řekl, že v sushi baru byly ta lepší. Co myslíš, market? Byly nejlepší. Nejsou špatný, ale v sushi baru lepší. Každopádně tady to vypadá fakt fantasticky. Je to i strašně hezky nazdobený, jak si můžete všimnout. Ten plating. Tak market, já vás tady zase takhle odložím. Doufám, že nás uslyšíte. Tak se budeme snažit být trošku víc nahlas.
Tak je, prosím, jako slečna, máš přednost. Mimochodem, mají tady i strašně hezký hůlky. My jsme tady trošku dohatý, si jsou plastový nebo dřevěný. Market říká, že jsou dřevěný. Já vím, asi. Máme to tady se zeleninkou. Já nejdřív tady ochutnám zeleninu, ať je to prapodivný, ale dám takhle. Zeleninka zajímá, ale pláte jako nějaká mrkev, nevím, co je ten zbytek, ale je to taky, jak kdyby lehonce do kysela. Strašně dobrá chuť za mě. A tam cítí nějaká jarní cibulka, koriandr. A fakt výborná, ta zeleninka. Fakt jako ta je super. Tak zkusíme tady ten osmažený kachní záliteček s těma šitaké houbičkama. Nevím co, Marta, za mě fakt výborný. Je to takový, že je cítit, že je to osmažený. Krásně to křupne, ale není to žádná jako tlustá vrstva. Je to fakt jen takový ten filtrik čopavoučký. Je to taky lehce nasnádlý. Ta kachna je v tom fakt výborná. Hrozně jako dobrý, fakt hrozně dobrý. A ta omáčka je taky super. Je. Už je to tady typicky, Páťa, aby se nepokecal. Ta omáčka je taková lehonce do sladka. Strašně dobrá, při tomto kachní maso je měkonký. Ty zálivky jsou ještě teplý, hezky. V tom také pořádně vymáchám, nebo to fakt stojí za to. To je málo místa. Výborný. Market říká, že výborný, za mě úplně super. Jako desert, vlastně byly tam tři kousky pro Market, tři kousky pro mě. Desert před krem. Předkrm, tak na desert, já už jsem zbydlej. Je to vlastně předkrm, takže tři kousky pro každýho. Úplně super na rozjezd, jsem zvědavý, co donesou dál. Tož děcka, takže máme po předkrmu, a který byl tá za mě úplně výborný. Market říkala, že byl taky dobrý, což je za tři, ale ještě si to pak zhodnotíme venku. Nicméně, tady už máme ten zbytek. Marke vám tady s tím krásně zatočí. Je to vlastně všechno po čtyřech kouskách a jenom tady těch mělo být ta 8. To jsou nějaký ty v té tempuře. Vypadá to strašně krásně. Tak, jsem na to zvědavý, ještě tady máme nějaký taký altánček. Marke už tady má sojovku vlastně oproti mě. To už si tam dává. A my si teda popřejeme dobrou chuť. Zase vám to, nebo zase si vás tady takhle odložím kousek stranou a budu se vám to snažit nějakým způsobem popisat. 4, 8, počkej, 12, 16, 20, 24, 28 a 8, takže nějakých 36 kousků cca. Tak uvidíme, není to tolik jako ta vodička, co jsme měli minule, ale jsou, jak jsem říkal, tady ty kousky jsou jaký hutnější. Jsou jako daleko víc nazdobený, to úplně taký simply, tak uvidíme, myslím si, že nám to asi bude stačit. Když to teďkom pán dnes, tak říkám, to je všechno, a on přijde vám to málo. Já ne, přijde. V pohodě. Tak začneme tady těma, co jich máme 8. Ty jsou vlastně nějakým způsobem tempurovaný, což znamená, že jsou jakoby smažený. Market už měla, co na to říkáš? Dobré. Za mě strašně lahodný. Je tam cítit něco... Prosím? Lahodný. Prostě já tady to mám rád. Někde přeplácený věci nemám rád. Jako například Domino Burger, který není přeplácený, je strašně simple, jednoduchý, je výborný. Ale tady u toho sushi mám rád zrovna tady ty kousky, které jsou... řekněme taký výraznější, co se týče nějakého zdobení. Kam to zase točíš? Dobře, takže tady ty kousky, které jsou nějakým způsobem jakoby zdobivější, jsou taky krémovější. Nicméně, ještě než tady objednám ty další, já se ještě vrátím tady k té tempuře. Zase je to teplý, je to cítit, že to vlastně čertkyčko udělali.
je tam něco takového krémového, řekl bych skoro až takového sírového, jestli to nějaká Philadelphia nebo přímo nějaký sír, ale strašně dobrý. Ochutnáme tady ten, to někdy pás s nějakým lososem, s něčím a nahoře taky jak kdyby sír s kaviárem. Tichá voda, protože Melemachy vám k tomu nic neřekne. Já jenom jim, ale prostě hlad. Tady jenom prostě baští, já mám taky hlad, ale můžu vám to aspoň snažit trošku popisat. Tady to je za mě vypadá takový obyčejnější kousek, typický zabalený vlastně v té řase. Je v tom nějaká zelenina, ale je to vždycky nazdobený relativně málo rýže. Který dáme teď? Tak, tady to bylo za mě takový standardní sushi. Nechci, že bylo jako špatný, to určitě ne, bylo dobrý, ale řekl bych taková běžná klasika, kterou dostanete všude. Tady máme kudrnku, nebo je patrně. To vám asi popisovat nebudu. Nějaký vem, ale tak si připřihrou. No, tady to vypadá jak kdyby na nějaký kruhy. Ne, je to Asi jo. Je tam nějaký avokádo, losos, vemřel se kaviár. Zde stojí páno nějaký sírek. Je vnitř nějaká Philadelphia nebo něco. Opět taky trošku do krémova. Zase taky studený kusek tady z toho, ale výborný. Tak, mi se líbí tady ty. Jsou vlastně obráceně dělané ty kousky, což znamená, že ta řasa není okolo, ale je hezky vevnitř. Nevím, jestli je to takhle vidět. Ale vlastně ta řasa je vevnitř, nahoře zase jako s nějakým sírem. Vevnitř vypadá, že je ten losos, je to taky suši na ruby, řekněme. Skromně přijde, kdyby nahoře byla hořtice. Je majonéza. Něco za uzeným. Nebo možná majonéza, ale něco jako něco za uzeným. Něco takového řekněme tučného, ale fakt jako pozor, tady to je fakt výborné. Ne, je to i nějaký takový jako opálen. Restaurant, který tady. Tak, ještě jsme měli tuším Thailandsko. Tady jsou nahoře nějaký sezamový semínka. Zase uprostřed, nevím přesně, co to je. Ta řasa je vlastně vevnitř. Zase tam vypadá, že je tam nějaký sýr. Tady taky dosla na hodně ten kousek. To je totiž ta krevetka. Tam je krevetka. Když to byl kousek z krevetou, tak já tady koukám, že tady máme ocásek. Jo, tady u jednoho taky. Ono to smažené, víš. To možná ti bude i, že to bude jako pražené. Uvidíme správně, ty ocásky by se tam měly loupat, ale uvidíme. Ono je fakt já smažené, tak to zkusíme nějaké celý. To by mělo víc smysl. Za mě asi ta největší favorit, tady ta tempurka nahoře s tím kaviárkem, výborný kousek, pak samozřejmě ten s tou majonézou nebo hořčicí, co jsme tady říkali s Markem, co jsme se tady nemohli shodnout, to je asi druhý nejlepší. Jsou taky hrozně krémový ty kousky, fakt taky jako výrazný na té chuti. Všechny jsou super. Pán si to jako divil, jestli nám to přijde, moc mi to přijde, že je to docela málo, přiznám se. Já mám rychlý nástup, ale hodně rychle končím, takže. Já bych za chvíli končím. I když musíš uznat, že jsem se s jídlem zlepšila, že jsem jako dobrý strávník. Já nevím, jestli je to teda slyším, Marky tady tak šeptá, ale... Je pravda, že Marky je co hodně zlepšila s jídlem. S tím já problém, že já s free feedu se jako najíst, dneska už je to dost lepší. Už toho zvládne s ní víc. Nicméně vpůr. Je to o tom, že mám relativně rychlý nástup, ale pak je to rychle vypne. Má vždycky velký oči. Snaží se jíst, jíst. Za chvíličku to místečko dojde. Když já to mám trošku obrácený, bych řekl, bohužel. Mě nejvíc chutná asi ty, víc než ty.
Je možná člověče ve finále taky. Možná bych ty smažený kousky dal až na druhé místo. Přiznám si, že jsem teda tady chtěl ochutnat ještě něco, ale pán už nám říkal, že to nedělají. To vypadalo vysloveně, já to řeknu po svým, ale jak kdyby suši bylo jako řízek, jako vysloveně v nějakým čističku zatempurovaným, bylo smažený. Ale pán říkal, že jste jako lidi moc nedávali, že už to jako nedělají. Nicméně tady máme ještě jednou teda ten kousek s tím kaviárkem a s tím, s tou majonézou nebo hořčicí nahoře. No takový teplej, slanej, krémový, fakt je výborný. Je to, já to tam cítím, ale nějaký taky zauzený, jako opálený, jako opečený. Ty jsou fakt výborný tajemství. To je za mě strašně dobrý suši. Aj. Marta je těhotná, už asi nemůže. Kostičky. Vyhodil mě. Myslím si, že si stejně ještě nějaký kousek dá. My pak budeš říkat, že jde to sněhlo, jo? Nicméně já se také sám rozhodnu, já si to dojím. A zase jako standardně vidíme se za chvíličku venku, kde si dáme společně nějaký zhodnocení. Doufám, se nám k tomu vyjádří trošičku Markétka. A malinko to srovnáme se sushi barem. Tak, mohli jste vlastně vidět dnešní návštěvu. Lekorálu. Máme to tady, nebo tady. Byli jsme na suši, kam jsem vzal Markét v rámci svýho refeedu. A já bych to tam skrnul, měli jsme vlastně předkrm, což znamená 3 dakorovsky každý z kachního masa a z vepřového masa, k tomu nějakou omáčku ze shiitakehu a pak jsme měli vlastně od každého 4 kousky. S tím, že od té tempury jsme měli 8 dohromady, to bylo nějakých 34 kousků nebo tak. K tomu jsme měli 2 koly, platili jsme asi 2100, což znamená, že jsme platili tak zhruba polovinu toho, co jsme platili v sushi baru. Z mýho pohledu tady to je za mě lepší než sushi bar, minimálně co se nějakých chutí, týče. Plating a tak je taky strašně zajímavý, vypadá to pěkně, je to hezky nazdobený. Samozřejmě ta lodička asi jako ve finále působí takým honosnějším dojmem celkově. Trošku jsme se s Markét bavili, ona se má možná k tomu vyjádřit, taky nevím, nicméně je to takový, že pokud člověk chce zažít typický sushi, úplně takový ten standard, jakože kvalitní suroviny, prostě tak, jak to má být v uvozovkách, co se týče nějaký ryby, jenom rejže a tak, tak sushi bar je asi jasná volba. Pokud chce člověk zažít nějakou rozmanitost chutí, nějaký hezčí, řekněme, možná, jak to řekl, i také jako ten plating, nebo tu stylizaci na tom talíři, víc jako ingrediencí a surovin, tak za mě Black Royale. Black Royale vodost lepší, ty chutě jsou taky propracované, je to víc jako promíšený, prostředí restaurace perfektní. Nepamatuju si, kolik jsme dávali sushi baru, ale já bych tady tomu z pohledu sushi dal takých 8,5 z 10. A co si na to myslíš ty? Co si o tom myslím já? Tak já, pokud bych si chtěla dát zdravý, dobrý sushi, tak bych šla do sushi baru. Ale pokud bych si chtěla dát sushi prasárnu, tak bych šla. Takže asi tolik. Jo. K našemu výletu dnešnímu Tour de Restaurant. Já doufám, že se vám to líbilo, nicméně ještě jenom naposled zopakuju. Najdete to vlastně na Vinohradech, je to taká boční ulička z Koruní, jmenuje se to Black Royale. Takže určitě dávej odběr, dávej like, napiš komentář, můžeš nám taky napsat třeba, kam bychom se měli stavit příště. A nezapomeň slevový kódy Snebek, nebo také slevový kódy na Snebek, na kšiltovky Patr 10 velkýma písmenama. A úplně ten samý slevový kód najdeš i na značku MNX. To je ode mě asi všechno a čágo.